Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu bych vám rád nabídl možnost položit mi nějakou otázku týkající se meditace, všímavosti, soucitu nebo psychoterapie, na kterou vám případně odpovím v některém příštím videu. Pokud sledujete tenhle kanál a napadají vás otázky ke zde zveřejněným videím, nebo jste četli knihu Všímavost a soucit se sebou, nebo nějaké mé články, ať už populární nebo odborné, nebo jste třeba slyšeli nějaký rozhovor se mnou třeba na Spotify a chtěli byste se na něco doptat, napište prosím vaši otázku jako komentář pod toto video. Mám představu, že pokud se časem pod tímto videem sejde třeba i více různých zajímavých otázek, nebudu psát odpovědi do komentářů, ale připravím místo toho další video, kde na tyto otázky odpovím. Nechci přitom slibovat, že odpovím úplně na každou položenou otázku, zkusím ale vybrat otázky, které by mohly být zajímavé pro více diváků tohoto kanálu a k těm se tedy rád vyjádřím. Děkuji vám předem za položené otázky, těším se na ně a každopádně vám přeju, buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.